Daniel potřebuje pomoc. Nebo to je aspoň název tady té hry. Jestli opravdu potřebuje pomoc a jestli mu je možný tu pomoc poskytnout, to nejspíš bude zjistit pouze kliknutím na tlačítko play. Čekaj, to má být ale 3D, ne? Jo, Já... aha, ok. Super, kdyby tady šlo trošku přidat. Aha, on tady nejde ani Escape. Kdyby tady šlo trošku přidat s smyši, tak mi to vůbec nevadí. Bohužel výhled z okna je černý skoro tak jako moje duše, takže... To taky nepůjde. Dobře, Daniel potřebuje pomoc. Daniel by možná neměl si hrát na film sám doma. Potom by nepotřeboval pomoc. Je oheň, který pořád vypadá líp než v GTA San Andreas Definitive Edition. To je smutný. OK, to je taková ta hra, ve které se člověk musí přiblížit k danému objektu, aby poznal, co to je. Jsou to takzvané PSX style hry, které schválně mají takovouhle grafiku. A v některých případech, když se to udělá dobře, tak to funguje opravdu dobře. Funguje to dobře tak, že to navodí dobrou atmosféru. Protože staré hry přece jenom byly takový svým způsobem zamčený, kde Daniel nechal klíče. Třeba tady? Očividně ne, tam se asi ani nedá dostat. Ha, počkej, co říkal, co říkal? Hello, a co ještě? Nic? OK. It's empty, aha. Když se ta hra udělá dobře, tak tady ten styl grafiky dokáže vytvořit dost temnou atmosféru. Co to bylo? Jsem za koberec nebo co? To je jedno. Tak, kde pak nám Daniel nechal klíče? Nebo někdo jiný, kdo tady tam barák obývá a nechal tady chudáka Daniela samotného? Třeba v koši možná, co? Ne. Já ani nevím, čím se to tady sbírá, furt mečko, z nějakého důvodu. To je takový univerzální, to je taková univerzální klávesa pro sbírání úplně všeho. Napříč všema videohrama. Skákat se tady nedá. Ovšem, tohle funguje podobně jako v Minecraftu, jako schody. Ale klíče, ani jsem neviděl, že tady jsou, prostě jenom chodím mečko. mačka tak, teď už si můžeme otevřít další místnost. A ovšem. Proč ne? Ať zvedne ruku ten, kdo doma nemá místnost, ve který se vyvolávají démoni. Já potřebuji zapalovač. Jaký zapalovač? I na stůl potřebuješ zapalovač, máš to tady v plánu zapálit? What OK, zapalovač. Nemám tušení, kde jsem nějaký viděl. Ale jsem si jistý, že když se dostatečně prozlídem, tak nějaký najdem. Ovšem, tady v této grafice to může být třeba tak zrovna kitka nebo třeba gauč. Kdo ví? Dá se to otevřít, ty šuplíky? To se asi nedá, ale že bych mačka špatný tlačítko. Hele, zkusíme F, -ko, R, -ko, mezerník, Enter, Ečko, Q, -čko, a to už asi všechno. Ještě mezerník, jo, to už jsem zkoušel. Ale zapalovač. A dokonce hoří. A furt ten vypadá líp než v GTA Definitive Edition. Tak jo. Takže démone, opušť můj dům. Ty zde nájem neplatíš. To já proto ti vyzývám, abys... Až teda přijdu na to, jak se to ovládá, tak ti vyzývám, abys opustil můj dům, moje bydliště. Jediný místo, kde se cítím bezpečí, když tady zrovna nepřicházíš z tvých pek. Kurva, jak se to... Kurva... Seriózně? WTF? Dobře. Dá se to zahodit? Gčko? Nebo co to bylo? Jo. No, démone, musí si to podpalit sám, já nevím, jak se to ovládá. Čekat. Jak? Jo, ejčkem, jasný. Na všechno mačka Ečku, ale tohle mě nenapadne. Skvělý. No, skončil jsi. OK, já jsem skončil. Sakra, jak si člověk může splest. A tlačítko restart nefunguje, očividně. Jak je to možný? Očividně. Jo, počkat, my nejsme Daniel. Daniel je ten, který tam byl v tom. Aha. No, v tom případě Daniel si sebou vzal do pekla i tlačítko restart, protože zřejmě vůbec A Ani tlačítko quit. Naštěstí, klábe sebou zkrátku, ale Alt F4 si do pekla nikdo nevezme. Tak. Hele, tady ta hra má tři různé konce. Takže já mám jeden. Jaký může být druhý? Jaký může být druhý? Co tady můžu udělat jinak? No dobře, třeba můžu nevyvolávat démony z peky, ale jo, to dává smysl. Sprintovat se tady nedá. Nebo možná dá. Čekej. Ne. Ne, to je jenom placebo, když mačkám shift. To nevadí, tak, co jsem tady vlastně vůbec udělal? Přišel jsem sem, tady jsou klíče. Který furt nevidím a nikde jsem je tady očividně sebral. Ale no tak, když to předtím fungovalo. Tak jsem debil, nebo jsem mačkal něco jiného? Je to záhada. A nebo možná, Ačky, nebo jsem byl někde To, no, tady jsou klíče. Nebo to tak aspoň vypadá. Dobře. Předtím jsem zkoušel různé klávesy, abych něco sebral. Přísahal bych, že to bylo Ečko. Nejspíš jsem se mýlil. Stejně jako když jsem si myslel, že zapálením svíček v nějakým uchylným kruhu se zachráním. Možná Možná na to musím napřed kliknout, a potom to půjde sebrat. No a všem. A je to to Ečko. Takže si budeme otevřít naši úchylnou místnost. A shit, ty vole, to se vůbec nečekal, že tady bude. Po předchozí zkušenosti. Dobře, co jsem dělal já? Zapalovač, jenomže to nikam nevede. Co kdybych to zničil prostě, nějak, čím? Hele. Ale že to není kříž, to bude nějaký divný obraz. Šuplík otevřít nejde. Maska mi nepomůže. Drž s nějakým tvým zasraným zapalovačem. Zapalovač nás přivede do pekla. Země koule. Třeba si budeme moct vybrat, kam se ten démon přemístí. Já nevím, dal bych tam třeba Rusko, když bych měl ten výběr. Co dál? Ale třeba se bude bát lampičky, to taky nebude ten případ. Tady je blbý, že ta hra očividně funguje tak, že napřed musím najít to, na co něco potřebuju, a potom můžu sebrat to, na co to něco potřebuju. To je super. No ale třeba to bude jako amnýž a něco se bude schovat. WTF? Dobře, to jsem nepochopil, to nevadí. Mám kříž. Dá se to taky zahodit, jako. A, ah, dá se to, dokonce to krásně stojí. Tohle bude buď nějaká díra, aby to šlo pověsit, nebo tam bude kamera. A co nůž? Ten by nešel vzít? Očividně ne. Ale to je ten zapalovač, ale ten ti teďko nemůžu sebrat. Leda, že by... Aha. Hm. Tak já nevím, co si vyberu. Buď zapalovač, který mě přivede ke smrti. A nebo kříž, který no, je jenom kus dřeva, takže... Ty šance taky nejsou úplně velký. I když, i když... Co kdybych ten zasranej krucifix jednul někam sem. Ha? Třeba ideálně pro tu symetrii. No najednou to umí ležet, to je zajímavý. Kurva teď už to jenom leží. Sakra. To je v prdeli, počkej. Tak to dáme tak, aby to aspoň symetricky splňovalo nějaký. Ne to je prostě úplně v prdeli. Dobrý, už to lepší. No. Jo, líp to už neudělám. Tak, kde pak mám ten zapalovač? Jo, tady. Ono to skoro není vidět, jak to má pár pixelů. Tak, démone, přišla tvoje chvíle. Tentokrát, zase to nejde, už to jde. Tentokrát jsem si tady pro tebe připravil zasraný krucifix. Jsem zvědav, co uděláš teďko. No, seš prdeli, co? Oh. Umožnil jsem Danielovo duši, aby opustila jeho tělo. Zase to nefunguje. No dobře, a jaký je ten třetí konec? Tak zase alt 4 Tři konce, tři konce, ale jak se dostanu k tomu třetímu? Tak, začneme zase klasicky. Jo, tady jsou zamčené dveře, super, tady jsou. Nevím, něco? Asi půda, ale kdo by chtěl chodit na zasranou půdu? Tak, klíče. O oh, bože, ty vole, demonská místnost, super. Tak. Ale co když je tohle to symbol pro ten kříž, který jsem našel v tom krbu? Přemýšlel o tom už někdo, že to vypadá podobně, jenom se to... Jako musí trošku otočit, aby to vypadalo podobně, dobře, ale to nevadí. Počkej, ty ten kříž je tady. Jak se mu vytáh s tou krvou, Jo, aha. Ona ta oblast, po kterou jde sebrat, je až sem, aha. Zajímavý, to vysvětluje ten mindfuck, dobrý. Co když ho dám třeba do kuchyně? To asi nepomůže, co? Krucifix. Kříž. Symbol odpůrce démonů. Tyhle ty věci mi nejdou. Ale když už, Je tady jedna možnost. Přišel jsem na dvě. No dobře, ta první byla jednoduše chcípnout. Dobře, to bych úplně nepočítal. Na druhou jsem přišel, a třetí bude jaká? A zapálit to nemá smysl. On vyleze a zabije mě. Když to tam položím, tak vyleze a zdechne. To nechápu. Co když zapálím jenom třeba půlku a pak tam hodím ten kříž? Tak, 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 tak. Jo, tři z pěti. Šesti. Jsem si to rychle nenápadně spočítal. Počkej, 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 počkej. to takhle nejde. Já to... Bu jo, dobrý. Já to ještě asi budu potřebovat na ty zbývající svíčky. Tak, kde jsem nechal tu píčovinu? Tady. Nebo možná, možná záleží na tom, jestli to stojí nebo leží ten kříž. Momentálně stojí a položit nejde. To je zajímavý. Protože, a možná jsem debil, Paradoidní, ale v tom kruhu okamžitě lehnul. Hele. Jo, ať ho položím kamkoliv, tak stojí. To je zajímavý, ale. Ačkej, zkusíme to třeba sem. všude stojí. Taky. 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 A teďko se moje teorie buď potvrdí, anebo se potvrdí, že jsem úplný idiot. Super, fakt dík. Skvělý. Ale počkej, ještě ho zkusím dát sem. Tady už se vyklá. Nebo ne? No tak jsem úplně úplná piča, dobře. Já nevím, co s tím mám dělat. Můžu to ještě narovat někam sem do té půdy, nebo co to je? No a k čemu mi to bude? Ty démoni nechodí odsaď, ty chodí z toho kruhu. To bude něco s tím kruhem. Jak hello? Už tady jednoho demona máme, opovaž se přivolat dalšímu obrazení, ti ten krucifix oprdele. Hm. Možná, tady je to červenější, co? ale tady je dokonce krev. Která jde z té postele. Ten démon se zrodil tady a šel do kruhu. Lidi, exorcisti, co dělají s křížem? Oni se za ten kříž schovávají. Schovávají se za něj, protože je má ochránit. Je to blbost? Ne, je to blbost, protože na tu postel naskočím. Jenomže tady je krev. Ta krev něco znamená. Vždycky se tam položí úplně stejně. OK, funguje to jinak? Jinde? Funguje. Zajímavý. OK, kde máte zapalovač? Potřebuju si potvrdit jednu teorii, která bude zase sice úplně stupidní, ale to nevadí. Ty vole, špatná místnost, kurva, počkej, co kdybych tady mohl to navštívit, když už mám oheň? Oheň rovná se světlo, že jo? Dobře, tak to nebude ten případ. Co když to zavřu? Taky ne? Tak dobře, no, kurva, tak já... ...jdu zase nejspíš chcípnout. Vtf? Ty to mě už taky nasírá, jak to nejde zapnout znova. Třetí konec, kurva. Dobře. Já už nevím, čeho si tady mám všímat. Tady bude nějaký další item, který jsem, který jsem dosud nenašel. Dobře, tak uděláme všechno jako dosud. Mami, tati, ne, nikdo tady není, no, je tady jenom skurvený démon. Super, zamčený dveře. Beře na půdu. Klíče. Místnost s divným kruhem, o oh bože, jak se to mohlo stát, super, jdeme dál. Huh. Dobře, teď mám ještě úplně spíčený nápad. A to je opravdu hloupý nápad. To je nápad, který ani nevím, jak vzniknul. To bude asi tím, že až moc jsem hrál amnížu, a až moc mě napadají absolutní kokotiny. Každopádně nemohl jsem si nepšimnout toho, jak on při tom druhým konci vždycky udělá to samý, nebo no to dává smysl, když je to jeden konec, že jo, ale něco mě napadlo, něco mě napadlo a možná je to úplná kravina, stejně jako s krví. Kurva, bych potřeboval vidět to předchozí, ten předchozí konec, ale... Ne, to, to je má kokotina, jako takže... Čekej. Já to splním, teda spojím s tím předchozím plánem, jo? Ať to máme komplet. Napíchni se na to, prosím. Taky nevyšlo, kurva. Jo, to byla blbost. Mě napadlo jenom, že by se napíchnul na ten krucifix. To taky nebude fungovat nejspíš, no. No, nefungovalo to. Já nevím, tak co tady může být ten třetí konec? Nebo. Třetí konec bude, že půjdeme pryč. Ne? OK. Dobře, tak jo, tak poslední pokus. Otevřu dveře. Další. Další. Tak jo. Já už nevím co s tím, tak trošku bych si na tu hru zanadával, třeba bych řekl něco jako Krucifix, ta zhraza zasrana. Kdybych, neř kdybych teda zrovna nenes v ruce Krucifix, no. To to trošku kazí. Já nevím, jako do středu se mu zapích. Tady, kde on se rozplácne, už byl taky. V krvi byl taky. Já nevím, co s tím můžu udělat. Tady to nesvítí červeně. Ale držovu, počkej. Pořád je pravda, že to vede z postele. No ale nemyslím si, že zapíchnout to do postele bude úplně nějaký řešení. I když teď se mi to povedlo poprvé zase položit ten kříž. Nechápu, ale k čemu to bude spíš. Ale tohle jsem chtěl ještě vyzkoušet. To je kde má svůj krucifix, kurva. Jo, dobrý. Čekaj, není to ono? Já jsem ho tam do toho vložil nějakým způsobem. Ale já jsem na to možná vyzrál. No, pak, že je to těžký na to přijít na ten třetí konec. Je to úplně jednoduchý. Člověk tady sebere ze zdi, nebo teda předtím skrbu, nějakou píčovinu, co vypadá jako něco, co je na jiný zdi. A stačí to s tím zkombinovat, že jo, to je úplně jednoduchý. A jaký pas tím sraní? Tak, teď to zapálíme. Tak, teď si něco vyzkouším. Já si tady ukryju svého krucifixu. Co? OK, tohle bude chtít profesionální nápovědu. Jakkoliv je to možná hloupý. Počkej, to nějak nešlo vít. <tulý> tak ten další konec je úplně jednoduchý. A jako je to ve stylu takových minimálně dvou her, který jsem hrál. Ty hry se hráče snaží naučit, že když bude dělat přesný opak toho, co lidi dělají v hororových hrách, a teda vůbec nic, tak přežije. Takže ano, vidím temnou místnost. Sice bych doporučil spíš utéct a zavolat nějakýho exorcistu, ale jít spát, prej taky funguje. Jo, to mě nenapadlo. Takže Daniel potřebuje pomoc, jak se jmenuje ta hra, ale spíš Daniel se potřebuje vyspat. Třeba potom, až se probudí, tak nebude mít barák plný démonů, krucifixů a zapalovačů. No a v případě, kdyby jo, tak krucifixy může vzít sebou a barák zapálit. Takže zase příště u další podobné hry. Že je teda ten říjen. A až nebude tak taky.